Tak dobrý den, vítám vás u svého dalšího videa. Původně jsem chtěl tohoto udělat jenom jako příspěvek někde na Facebook a takhle do skupiny Lidl, Parkside, Powerfix, Florabes a tak dále a do podobných skupin. Nakonec jsem se rozhodl, že udělám video, protože lidem ještě furt není jasný vlastně věci ohledně baterek, ohledně nabíjení, takže prostě se to tady pokusím znova vysvětlit, pokusím se to teda samozřejmě lépe vysvětlit a tak dále. Takže tohleto video bude opět s vysvětlením. Samozřejmě dám tady data z nabíjení, jak dlouho trvá nabíjení. Takže jdeme na to. Tak, protože opět například pod příspěvkem u Flexičky se strhla zase lavina těch polopravd, typu jedna paní povídala, těch někdy i lží a tak dále, tak se to pokusím znovu uvést na pravou míru. Proč používáme různý napětí nebo různý napěťový řady. Například Parkside má 4 V, tam je jenom jedna baterka, potom má 12 V sérii, tam jsou 3, takto do série, a potom má 20 V sérii, kde jsou, kde jich je takhle 5 za sebou spojených. Jo? Oni tam jsou samozřejmě přeskladaný úplně jinak. Jo? A takhle jsou za sebou spojený. To znamená, že těch přibližně 4 V krát 5 dává 20 V. 4 V krát 3 dávají 12 V. To je ta série X12V. Jsou to přibližně 4 V. Tak, proč to dělá? Z jednoho prostého důvodu, ze kterého například i my máme velký, dlouhý vedení elektrický na 35 kV, respektive 22, případně i 110 kV, což je 110 000 V. Jo. To je z důvodu odporu. Každý vodič má nějaký odpor. Aby jsme pochopili, protože hodně lidí má bordel v amperách a ampér hodinách, tak si vysvětlíme ampéry a ampér hodiny. Máte vědro a to chcete naplnit vodou. Velikost toho vědra, jeho kapacita, je v ampér hodinách. To je kapacita toho vědra. A přítok, případně odtok té vody, jak rychle je ten přítok nebo ten výtok, tak to je proud v ampérách. Ono to je logický, protože když něco přitéká furt nějakým přítokem, a přitéká to hodinu, tak tam asi bude ten počet, ta kvantifikace toho přítoku za hodinu, nebo v hodině, krát hodina. Jo? Takže když nám přitéká litr za hodinu a přitéká nám celou hodinu, tak do vědra nacipem, no nebo nalejem jeden litr. Takže ampér hodiny jsou kapacita a ampér je přítok. Přítok z nabíječky. Takže to máme ty ampéry a ty ampér hodiny. Teďka zpátky k tomu, proč se zvyšuje napětí. My bychom mohli, třeba v případě flexi, která potřebuje 200 W, tak řekněme, že ta flexe potřebuje 200 W a my těch 200 W musíme nějak dát. V případě téhle baterky, řekněme, že má těch opravdu 20 V, což ona jmenovitě má míň, ale ta série se jmenuje 20V, protože ta baterka při nabití těch 20 V i má, tak v případě 20 V s odběrem 200 W máme 10 A proud. Těch 10 A teče přes ty terminály a naprosto v pohodě. Kdybychom to cucali ze 4 V baterky, to znamená, kdyby oni nebyli spojení za sebou, ale takhle vedle sebe, jo, tady bych mohl být 50, jo, ale furt to bude mít jeden velký problém. 200 W děleno 4 V, to je přibližně 50 A. 50 Ampér se nám hrozně projeví na čímkoliv, co ten proud má výst. Jo? Protože furt existuje elektrický odpor po cestě. Každý kabel, každý kontakt má nebo představuje elektrický odpor. Jediná věc, která ho nemá, jsou tzv. Supravodiče. A to jsou věci, které běžně nekoupíte v obchodě. Například já, když se tady zvona po pokoji podívám, nebo když půjdu do peňáče, tak třeba pochybuji, že seženu, já nevím, co je supravodič. Supravodič bude rtuť, která je šíleně zmražená například. Tak to je supravodič.
a pochybuju, že tady někde v šuplíku seženu šíleně zmraženou rtuť. Takže bohužel každý vodič, přes který protíká nějaký proud, představuje odpor. Nebo každý vodič má nějaký svůj vlastní odpor. Ať už tím vodičem jsou kontakty nebo terminály z anglické terminologie, už vlastně oboje z anglické terminologie. Ať už to je kabel uvnitř vrtačky nebo drát, který vede od toho terminálu k elektronice, ať už to je vynutí motoru, všechno má svůj vlastní odpor. Odpor, ten způsobuje jednu věc. Čím vyšší protýká tím vodičem proud, tím větší je na tom vodiči úbytek napětí. To znamená, máme baterku, máme nějaký vedení a máme spotřebič. Když to vedení dohromady má 1 ohm, tak při 1 ampéře tam bude úbytek 1 volt. To znamená 1 watt ztrátového výkonu. Jen tak pro obrázek. Když tam poteče 10 ampér, tak tam bude 10 voltů úbytek při 1 ohmu. A tak dále a tak dále. Z toho důvodu potřebujeme to napětí vyšší, jelikož my nejsme schopní nadspat do flexi těch 50 ampér, aniž by ty kontakty, aniž by ty dráty byly tlustý jak prase. Protože by to bylo masivní, šíleně velký, těžký. Takže z toho důvodu, když chceme ten samý výkon protlačit, tak je jednodušší zvýšit napětí. Protože o co zvýšíme napětí, o tolik se nám sníží potřebný proud. To se například dělá, proč si myslíte, že ty dráty toho vysokonapěťového vedení jsou tak tenký, dokonce hliníkový. Protože můžou, protože tam teče jenom pár ampér. Jo? Kdybych celý město, nějaký velký, který žere gigawatt, tak kdyby ty dráty k němu měly být na 230 V, tak ty dráty jsou tlustý jako auto, možná ještě víc. Jo? Takže z toho důvodu máme, čím jakoby, máme jakoby kategorizovaný nářadí do různých výkonových tříd, který se kategorizoval výrobce a podle té výkonové třídy si řekl, tak tohle to bude z 12V série, tohle to bude z 20V série. Protože je blbost, abych nějakou tavnou pistoli, která má příkon 8W, abych ji takhle ze spoda přicvakával takovouhle baterku. Mimochodem, ta tavka je docela dobrá, budu potom dělat recenzi. Jo? Takže z toho důvodu jedna kvůli lepší manipulaci, takže co nejmenší, a zároveň kvůli co nejlepšímu výkonu, čili co největší, a zároveň i kvůli ceně, ta taky samozřejmě hraje roli, se zvolily tyhle ty napíťové třídy. Třeba DeWalt, ten má nářadí FlexVolt a tam ty napětí jdou ještě vejš. Makita teďka taky tuším přechází na 40 V částečně a tak dále a tak dále. Takže to máme tyhle tu terminologii. Takže teda ještě jednou repete, výkon je to, co stroj potřebuje, nebo respektive je to jeho příkon. Jo? Čím větší výkon my jsme mu schopni dodat, tím rychleji provrtáme díl, tím rychleji uřízneme nějaký jekl a tak dále. Potom máme kapacitu. To je to, jak je velký vědro. Potom máme proud. To je věc, která vlastně zajišťuje, že nám ten výkon může týct do toho stroje. Tomu proudu stojí v cestě strašných věcí a my si o tom ještě potom povíme. Máme napětí a to je věc, která nám zjednoduší protlačit ten výkon. Čím vyšší napětí, tím jednodušeji protlačíme výkon. Takže to je, abych ze začátku opět zopakoval to, co už jsem říkal, vysvětloval, znovu jsem to řekl. Doufám, že už tady nebudou žádný chytrolíni, který budou lidem říkat nějaký keci, jo. Takže doufám, že teď jsem to teda uvedl úplně na pravou míru. Tak my se přesuneme do další části videa. Tak nacházíme se v další části videa a tady vyvrátím ještě jednu polopravdu, kterou už jsem vyvracil a vyvrátím ji znova. Protože předtím to bylo asi málo jasný. Samozřejmě, vy si řeknete, čím větší to vědro s tou vodou je, tím i rychleji, například větším džbánkem, můžeme z toho vědra odebírat. To znamená, v praxi, čím víc ampér hodin ta baterka má, tím větší proud nám dá. To není vždycky pravda, jo? Bývá to tak pravda, například, když jdeme od jedným, kdyby se vyráběly litiovky s 1 mA, což možná nějaký čínský i budou, tohle to je třeba čínská Ultra Fire, což jsou vyloženě šitky, jo? Tak když jdeme od té třeba 1 mA na 2,5 Ah,
tak samozřejmě čím větší kapacita, pravděpodobně tím i větší proud. Ale pozor, tohleto pravidlo se láme někde na 2,5 hodinách na článek. V tomto případě, když máme jenom 5 článků, respektive když jsou vždycky dva paralelně v takovéhle konfiguraci, to znamená větší baterka. Teďka nemluvím zrovna o Parkside, jo? Teďka mluvím o jiných značkách. Tak to 2,5 Ah krát 2 je 5 Ah. My můžeme vysledovat, že například u jiných značek, teďka se budeme o jiných značkách než o tom Parkside, 6 Ah baterka často dá menší výkon než 5 Ah baterka. Je to kvůli uspořádání toho článku uvnitř, ty folie tam jsou tenčí, ty plochy tam je míň, aby... No, je to prostě strašně složitá alchymie, fyzika a všechno v jednom. A zjednodušeně řečeno, prostě přibližně na těch 2,5 Ah to pravidlo přestává platit. Jo? Já například tadyhle mám baterku, která má 3,5 Ah, což je dnešní technologický skoro maximum. Podle tyhletý logiky by tahle ta baterka, vytažená z Parksideového akupeku, by tahleta baterka měla dát menší proud než tahleta, protože tahleta je 2 Ah, tahleta je 3,5 Ah, takže to je větší vědro. Není to pravda. Tahleta 3,5 Ah už se pohybuje tak trochu na hraně dnešní technologie a z praxe vám můžu říct, jak z ní berete přes 2 ampéry, tak se prostě se zlou potážete. Jo, ta baterka prostě větší proudy nedá. Je to kvůli tomu, že tak naháněli tu kapacitu, až prostě není možný dodat takový ampéry. Jo? Takže pozor, tohleto vědro je sice o hodně větší než tohleto vědro, ale tohleto vědro má úzký hrdlo. Takže sice se do něj vejde hodně vody, ale ta voda vtejká dovnitř anebo vytejká hodně pomalu. Jo? Platí to už při tom rozdílu, jak jsem řekl, ty 2,5 versus 3 ampérový, respektive u dvou paralelních řad, u těch větších baterek, to platí u těch 5 ampér hodinových versus 6 ampér hodinových, naprosto běžně. Samozřejmě záleží strašně na kvalitě toho článku. Vy vlastně jedinou možnost, jak to zjistit 100%, máte ty články vyndat a změřit si jejich vnitřní odpor, ale kdo to dělá? Jo? Takže jenom abych zrušil opět druhou věc, abych uvedl na pravou míru ampér hodiny, větší vědro neznamená vždycky, že ta voda jde vylejvat rychlejc, protože tady je užší hrdlo. Jo? Tak, tady jsem to doufám řekl, jenom ještě řeknu, že ty baterky, třeba tyhle ty malý, tak tam je jenom 5 článků, takhle v sérii, a tady jich je 5 a 5. Čili kapacita dvojnásobná, napětí je stejný, protože jsou vedle sebe ty dvě pětice, čili napětí je stejný, kapacita dvojnásobná a proud dvojnásobný. Protože když taháme 10 ampér, tak taháme z týhle 5 a z týhle 5. Čili oni nám dají dohromady, když plácnu, kdyby tahle ta baterka dala maximálně 10 ampér, tak my takhle s dvou čapnem 20 ampér, 20. Když je jenom jedna řada, tak z ní můžeme jen těch 10 brát. Jo, že tady, kde jich je víc, těch samých baterek, tak z toho můžeme brát dvojnásobek. Proto taky flexa tady na to jede o hodně líp než tady na to. Tak, to jsme skončili další část videa. Doufám, že teďka už to bude všem jasný a nebudou žádný chytrolíni zase tvrdit nějaký kraviny. A my se přesuneme do části s dobou nabíjení, která je docela praktická. Tak nacházíme se v další části videa a tady si povíme něco o nabíjení. Panuje, opět to řeknu, mnoho keců o tom, že tahle ta nabíječka vám nenabije tuhletu baterku, že tahle ta nabíječka vám nenabije tuhletu nebo vám ji přebije a bouchne. Jo, není to pravda. My se o tom nabíjení povíme. Co já jsem udělal? Já jsem to pro vás udělal tak, že tyhle ty dvě baterky jsem pokaždý vybil na 15,5 V. K tomu mám takovouhle elektronickou zátěž. Velice hustá věc. Tak, vybil jsem si je na 15,5 V. Minimální napětí je 15 V, což už jste viděli v nějakém minulém videu o baterkách. Vybil jsem je na těch 15,5, protože na těch 15,5 už je jasný, že ten stroj prostě nic neudělá.
Dal jsem je nabít do všech nabíječek, obě dvě baterky, čili dohromady to bylo 6 nabíjení, který jsem monitoroval, jsem příkon té nabíječky, monitoroval jsem dobu nabíjení a tak dále. K čemu jsem došel? Že to přibližně odpovídá. Ta 2,4 ampérová nabíječka by měla teoreticky nabít 2 ampér hodinovou baterku za necelou hodinku. Ona to byla hodina a 6 minut. Přibližně to odpovídá. Jo? Pak si řekneme proč. 4,5 ampérová nabíječka nabila 4 ampér hodinovku za necelou hodinku, což je i pravda. 2 ampér hodinovku za půl hodinku a něco. Měla by za necelou teoreticky, ale opět si řekneme proč a hraje v tom roli hlavně vnitřní odpor. Protože i ten počáteční proud do téhleté baterky byl nižší. Jo? To řeknu teď. Je to z jednoho důvodu, do té baterky není moc rozumný spát velký proudy kvůli životnosti. Když chcete jít pro velkou životnost té baterie, to znamená, že vám vydrží několik let, víc let, tak ji nabíjejte slabší nabíječkou, která dá nižší proud, teda to vědro plní pomaleji. Když potřebujete makat, prostě jste fachmani, jedete jeden vrut za druhým, jeden řez za druhým, tak samozřejmě nemáte jinou možnost, než to spát do té výkony. K té výkony jenom řeknu jednu věc, má větráček, tím chladí sama sebe, tím nechladí baterku, ale sama sebe, což nevadí, ty baterky nehřejou naštěstí, a ten větráček je docela tichý, jo, to se mi na něm hrozně líbí. Je tady teďka zrovna vedle běží nabíječka, takže to bohužel asi neuslyšíte. Takže ty doby nabíjení teda přibližně odpovídají té teorii, ale vždycky trvají díl. Jo? Proč trvají díl? Z tohohle důvodu. Tady máme křivky nabíjení litiových baterek. Každá nabíječka to dělá trošku jinak. Jo, například, ku příkladu, s tím jsem se hodně trápil, nakonec jsem to nevyřešil, Makita, ta do těch baterek cpe přes 200 W, což je hnus velebností, je to hnus fialový a já bych šel Blade, jo. Ona do nich cpe 210 W a v druhém okamžiku 36, potom 216 W a potom 15, jo. Ty baterce to hrozně vadí, jo. Například třeba Parkside, ten je díky bohu hloupější, ale toho činí i trošku lepším v tom, že zároveň ta komunikace běží přes OneWire a zároveň to nabíjení je jakoby líp vidět, že následuje tuhletu křivku. Jo? A té baterce to až tak moc nevadí, těch pár wattů, co jí ta nabíječka dá. Takže vrhneme se na vysvětlení tady toho nabíjení. Tady máme oblast CC neboli Constant Current. Tady máme oblast Constant Voltage od tady toho dál. Constant Current znamená, že nabíječka drží furt stejný nabíjecí proud. Takže ještě constant voltage znamená, že drží napětí. Takže vložíme vybitou baterku. Ta baterka má 3 volty, to znamená, že když bychom to rozebrali, tak jeden ten článek bude mít 3 volty. Tady jich je zrovna 5, tady 5 plus 5, takže celý akupek bude mít 15 voltů tyhle ty dva. Při úplném vybití, nebo úplným, po těch 15 V se byste neměli nikdy jít. Jo. Takže máme ty 3 V na článek a připojíme to do nabíječky. Ona si pokecá přes ten OneWire pravděpodobně s tou baterkou a řekne, jo, ty jsi Parkside 2 baterka, jo, tak dobře, já jsem nabíječka, jdeme na to. A začne spát jmenovitý proud. Tahle ta bude spát 2,4 A, tahle ta 3,5, tahle ta těch svých 4,5. Do tady tý teda spala vždycky míň, naštěstí míň, je to i dobrý, že ta baterka se potom tak neopotřebovává. Jo? Takže řekněme, že to je těch 2,4, 3,5 nebo 4,5 ampéry. Takže ta nabíječka drží furt stejný proud, furt stejný průtok, jo? Furt to vědro plní stejným průtokem. Ale tady nám stoupá napětí po takovýhle zvláštní křivce. To je jenom z důvodu chemie. Jo? Nejsem chemik ani fyzik, abych vám vysvětlil proč, každopádně s těmi jontami, aby to bylo na hodně dlouhý vyprávění.
a tlačí tam ten proud furt stejný až do doby, kdy dosáhne 4,2 V. To napětí té baterie. Ta baterie má v plném nabití právě těch 4,2 a nedoporučuje se je přebíjet. Jo? Kdyby pokračovala v tom constant current, tak by to napětí stoupalo. Stoupalo by dál. Stoupalo by do výšin, třeba až do 4,5, kde ta baterka bouchne. Kdyby naopak se řekla, je 4,2, konec, hotovo, tak se okrademe o tuhletu část. A v momentě, kdyby to nabíjení ukončila, tak ta baterka by byla nabitá přibližně na, když si to zintegrujeme, kolem 70%. A v momentě, kdy my ji odpojíme, tak to napětí na ní bude třeba 4,05 V. Namísto 4,2. Prostě nebude nabitá úplně. Jo? Je to kvůli vnitřnímu odporu a kvůli chemii. Ten odpor, to je to, jak jsme si o tom říkali. Takže v této chvíli je nejlepší možnost, dosáhneme 4,2 V a v té chvíli si řekneme, no jo, jsme na tom napětí a teďka místo konstantního proudu, který by nám tu baterku zničil, přejdeme na řízení konstantním napětím. Čili nabíječka si řekne, jsem v bodě zlomu a teďka budu nabíjet tak, abych udržela přesně 4,2 V. Takže ona se přepne, řekněme zjednodušeně řečeno, a začne udržovat furt těch 4,2 V. Což znamená, že ten proud začne klesat. Jak se ta baterka je čím dál tím víc plná a proud, který potřebuje na to nabití, furt klesá. Dá se to ekvivalent je, když plníte kýbl a nechcete, aby vám přetek, protože když vám přeteče, tak to baterka bouchne, takže vy vlastně posledních pár centimetrů hladiny toho kýble doděláte menším průtokem vody, že namísto prostě lití celý třeba sklenky do toho kýble, tak budete lejt pomalu, abyste doplnili tu hladinku naprosto přesně. A to je tohleto. Takže tohleto, kdy vlastně my zpomalíme, nám dělá ten časový rozdíl. Čistě teoreticky by měla tahleta nabíječka nabít tuhletu baterku za opravdu necelou hodinu, ale ona ji nabije za hodinu 6 minut. A to je právě kvůli tady té části constant voltage. Jo. Protože tu baterku se nemůžeme dovolit přebít ani nechat ji neúplně nabitou. Takže doufám, že jsem to vysvětlil. Že teda řeknu samozřejmě ještě znova. Tady ta nabíječka vám nabije tady tu baterku, tady ta vám nabije tady tu. Všechny nabijou všechno, jo, tady v tom případě. Tady se to nějak nerozlišuje. Samozřejmě pro tu životnost je lepší nabíjet ji na ty slabší. Pro menší čas je lepší nabíjet ji na ty silnější. To je všechno. Jo, takže to bylo k nabíjení. A poslední část videa bude o závadách konkrétně. Teďka už se to týká pouze Parkside. Jestliže vložíte baterii do nabíječky a bliká vám červené světlo. V té chvíli to znamená, že baterka je přehrátá, případně strašně studená. Nejlepší možnost je vyndat tu baterku, dát ji někam do pokojové teploty a za chvíli zase do té nabíječky vložit. A ona bude dobrá, bude se nabíjet. Když bliká zároveň červená a zelená, tak to znamená vadu článku. V případě Parkside i v případě některého jiného nářadí, řešil jsem to i třeba u Makity, na kterých jedem, tak se jedná velice často o to, ne vždycky, ale velice často se jedná o to, že ta baterka je prostě až moc vybitá. A nabíječka řekne, ty jsi vybitá až moc, to je něco divného, to nemůže bejt. A odmítne ji s tím, že je rozbitá. Jo? Takže nejjednodušší řešení, laický, já teda neberu žádnou zodpovědnost, je takový, že řekněme, že tady ta je úplně vybitá až tak, že má třeba multimetrem ji naměříte třeba 12 V, jo? Má mít aspoň těch 15. Ale vy naměříte třeba těch 12 a nabíječka už ji nevezme. Co uděláte? Vemete si jinou baterku, kterou nabijete úplně doplna, dárcovskou, a ta opravovaná, ta, kterou chceme manuálně dobít, aby ji nabíječka vzala, tak spojíme mínus s mínusem. Na to si vezmete třeba jedničku drát tvrdý, mínus přímo na mínus spojíte. Teďka pozor, kdybychom spojili přímo plus na plus, tak by do té baterky začal týct docela extrémní proud
a my bychom ji tím mohli ublížit. Jo, požár bychom asi nezpůsobili, ale ublížili bychom ji. Případně by se přepálila vnitřní pojistka, která tam je. Parkside má pojistku, velice dobrá věc, Makita ji třeba nemá. Tak by se spálila pojistka a bylo by to už na rozebrání a na opravu. Takže my musíme nějak omezit proud. Například do té plusové cesty, běžně se omezuje plus, do té plusové cesty dáme do cesty něco, co má nějaký odpor. Třeba autožárovka H4, halogenová autožárovka nebo H7. Jo, ksenonový výbojky teda nebudou fungovat. Jo, takže dáte do cesty nějakou autožárovku, případně žárovku do běžného lustru, ale aspoň 100W, aby měla nějaký slušně malý vnitřní odpor. A ta žárovka nám udělá to, že nám ten proud omezí, protože to představuje překážku, odpor. Jo, omezí nám proud třeba na 2 ampéry, ono se to napětí trošku mezi nimi srovná, takhle se dorovná, jo, my to odpojíme a bude úplně krásně nabít. Dejte pozor na jednu věc, tu baterku hlavně hlídejte, jo. Opět nenesu za to žádnou zodpovědnost za nějaký škody, za nějaké takovéhle věci, ale tu baterku hlídejte, kdyby náhodou topila, tak ji i hned odpojte, jo. Znamená to, že je špatná, to znamená, že ji dáte buď to někomu na opravu, nebo spíš koupíte za 400, respektive 800 novou. V případě Parkside, v případě Makita to je 3500 třeba. Jo? Takže kdyby to pila odpojit. Tak dejte pozor, průběžně monitorujte po obou dvou indikátor nabití. Nesmí to klesnout až na tu červenou. Dárcovská, tak ta se vybije úplně a ta hata furt nebude stoupat, tak je něco špatně. Ta baterka může být třeba šluslá. Takže opět ukončit to. Jo? Abyste si vlastně nezničili i tuhletu, i tu zdravou, tu dobrou. Tak, já se docela třepí huba. Tak doufám, že jsem vám to v tomhletom videu všechno tak nějak vysvětlil, objasnil. Tyhle ty věci ohledně, opět jsem tady znovu se snažil ty polopravdy, ty úplné lži vyvrátit. Vysvětlil jsem to tady, tady máte vrečky pro to všechno. Tady jsem vysvětlil, proč to nabíjení není tak úplně ideálně rychlý, kvůli tady tomu a jak řešit častý závady. Buďte opatrní hlavně při tomhletom řešení tady ty závady. Tak to je k tomuhle tomu videu všechno. A myslím si, že příští video budu natáčet pravděpodobně od týhletý aku tavný pistoli, která se mě docela líbí a zároveň mě na ní jedna věc hrozně štve. A těšte se teda pravděpodobně na tuhletu pistolku. Jo? Takže hobby, bastlení, zdar.